to byl to obrde první hat-trick v extralize? No já si myslím, že první hat-trick asi od dorostu někdy, takže jsem zase strašně šťastný a hlavně jsem šťastný, že jsme tady ten zápas zvládli, protože bylo opravdu těžké. Čeho jste se chytali v průběhu toho zápasu, už to nevypadalo moc dobře, čeho jste se snažili aspoň nějak No a po té druhé třetině tam prostě už jsme neměli co ztratit, takže jsme prostě si řekli, že buď teď nebo nikdy a hráli jsme prostě, co nám síly stačily dopředu a díky bohu to vyšlo. No. Vy jste věděli před prodloužením, že Vítkovice prohráli už, nebo jste to prodloužení s tím, že když budete mít bod, jste tam? Ne, my jsme na kostce před prodloužením to tam bliklo, takže jsme to viděli, že Vítkovice prohráli, takže to byla taková ještě psychická spruha pro nás, takže jsme to chtěli rozhodnout co nejdřív. No. Uklidnilo vás to, že jste to prodloužení začali útočně a v podstatě se hrálo jenom No, jak tam bylo důležité, že jsme vyhráli Buly, Kozy si to tam nahodil, vybojoval Půga, přitom 4-4 je tam prostor a Zohy to tam dlouho podržel a vlastně se tam na něho navázali hráči a pak se tam udělal prostor pro mě a já jsem měl štěstí a spadlo to tam. Bude hodně velký maximalista, když řekne, že byste mohli být mnohem lepší mužstvo, kdybyste hráli tak jako poslední třetinu dneska nebo z toho třetinou minule. Tak samozřejmě, že když takhle budeme hrát 60 minut, tak to bude o ničem jiném, ale a říkám, my tady v té situaci jsme poprvé, nebo většina z nás je v ní poprvé, že hrajeme zápasy o všechno a je to na tu hlavu těžké, ale jde vidět, že tady ta touha po vítězství nebo po všem pro to Brno udělat to playoff tady je, takže já doufám, že to teďka z nás padne a bude to jenom lepší. Co se vám honilo v hlavu, jste prohrávali 0-3 a vlastně jestli jste viděli ten stav, že Vítkovice v podstatě pořád vedli? No tak já ani nevím, bylo to takové, nebylo to úplně ideální v té hlavě, ale jak říkám, my jsme prostě si řekli, že to musíme aspoň zkusit, když už nic, udělat z toho drama, zabojovat a jak jsem říkal, prostě to vyšlo a jsme strašně šťastní všichni. Co by řekl Kekilovi minulý zápas, nájezd dneska 3-3? No, teďka je to náš klíčový obránce, má tu střelu výbornou celý rok a teďka mu tam začalo padat, což je ideální a já doufám, že všichni kolem něho se teďka postavíme a půjdeme dál. Pro vás asi klíčový, že jste dokázali dát góla i po slabení, co se podařilo i Pardubicím? No, tak říkám, ten stav už byl nepříznivý pro nás a my jsme si řekli, že v tom oslabení, kdy ta koncentrace těch beků je někdy víc dopředu, že to zkusíme a ta Vojtová nahrávka prošla, já už jsem to tam jenom dával na tu dálenější tyčku, aby tam golman nedošel. Ty pocity po tom závěrečném gólu, kdybyste vyhráli titul, všichni naskákali. Tak říkám, no, tady je to těžká situace, které jsme byli. A na všech to leželo a teďka jsme prostě se vyhrabali a se všech to tak nějak spadlo, ten tlak co je a já doufám, že teďka už to bude jenom lepší a lepší.